Já teda nemám dotaz, ale chtěla bych vyjádřit překvapení a hlavně radost, že v reálu vypadáte mnohem lépe než na záběrech v televizi. Mnohem lépe. Což je jistě dobrá zpráva pro nás, co vás volili, a tímto vám přeji, ať nám ještě dlouho vydržíte. Děkuji. Já si myslím, že to byla taková krásná přešnička na dortu. Do mě teď vyjel ďábel, protože já občas pronáším bonmoty, kvůli kterým mě pak lidé žalují, nebo spíše instituce, ne lidé. Předesílám tady na adresu vedení České televize, že nyní řeknu bonmot, který nemusí brát příliš vážně. Vedení České televize instruuje kameramany České televize, aby mě zabírali z co nejhorších úhlů. Pečka. Děkujeme občanům za položené otázky.